Tak, konečně jsme dorazili do hlouby lesa. Pojďme zjistit, jestli tady najdeme tu holku, čapneme ji a vrátíme se ven. Hele, někdo se mi tady tlemí. To není zábavný, opravdu jako ne. Ale o tak. To bylo dost nepříjemný. Nehráli jsme ani minutu, až tu máme další flashback. Takže my jsme se sem dolů do toho kaňonu podívali i v naší minulosti. This mission will be over before we know it. Still no officer. This could be the last of them. They'd have to have a commander somewhere nearby leading the raids. I'll check the bodies for information and ammunition. You keep an eye out for more rebels. Yes, sir. Jo, takže nově můžeme prozkoumávat i těla, no to je výborný. Hned to půjdeme vyzkoušet a zjistíme, jestli něco neměli u sebe. 6 nábojů, dobrý. Tenhle ten. Haha, dokonce 2. A ještě byl jeden tam na začátku nahoře. To bylo, jo, ten je tady. Taky 6 nábojů, pěkně. Tak se vrátíme nazpátek za naší partou. Anything, sir? Just a few mini balls and some powder. These men have very few possessions. All right, let's move out. What was that? Sounds like rocks. I don't see nothing. It's a damn bird. All right, let's go. Jako za začátku mě to neznělo jako pták. Tenhle les je opravdu nějaký divnej. Hele, to bude ten potok, Tapi East Creek. No tak bacha chlapi, jo, pozor na velký bílý ruce, aby vás nestáhli pod vodu a neutopili, i když tady v tomhletom to by snad ani nešlo. Jo, a v naší současnosti jsme tu taky. Je to tu vlastně úplně stejný. Ale možná, že tady budou nepřátelé. Radši připravíme bouchačky a nebylo by špatný se vyléčit. Ačkoliv zrovna dobře na tom nejsem. To byla naše poslední tvana. Robin. Jo. Where are you? Není dobrý. Je tu dost tma. To slyším. Zatracení duchové, no bezva. To mi tak ještě scházelo. Au, nešaj na mě. Ruci.
Tohle nebude dobrý. Duchové vojáků, do toho nějaký přívrační děcka. A aspoň, že je tu ta tvana. Jako, je to tady v tom lese docela strašidelný. Můžem nabít. Slyším, jako by sem někdo běžel. Ale ne, kolik jich je? Zatracení duchové. Nesnáším duchy. Čtyři rány na ty děti duchů a tři na vojáka. Až na to, že jsem tady úplně zabloudil. To není dobré. Teďka se někam dostáváme. Je tamhle tvana. To je bezva. Výborně, to jsem potřeboval, přesně tohleto. Ale opatrně. Tady můžou být další duchové. Ale ne. No, budeme se muset opět léčit. Ale koukám, ty tvany byly po dvou, takže máme dokonce čtyři. Tak to se léčím dvakrát. A ještě nám dvě zůstaly, no to je výborný. To je dobrý. Tady nic. Patraceně. Tohle je strašný les. Tady jsou nějaký podezřelý dva kameny proti sobě. Nový placák. Au, to ne. Ho, tamhle nahoře. Tam někdo je. Nebo něco. Tak jo, půjdeme se na to podívat. Co to sakra? To je nějaká osoba. Get him! Tak my jsme tady byli i v naší minulosti. To je zase ten les. To snad není pravda. No tak jo, tak to budeme muset znova projít. To by ty duchové měly být ještě naživu. Že jo? Jo. Ještě to jsou vojáci. A můžeme je taky už prozkoumávat, takže získaneme nějaký věci. Dobrý. A čokl. Někoho tam dostal. No, vlastně nám to pomohlo. Stehínko. Jo, to je tohleto. To máme i v naší současnosti. To jsme dostali od té báby, než jsme opustili ten statek. Ještě jsem to nějak jako nevyužil. Mě to tady automaticky hlásí. Tak tohle se mi teda nepovedlo. Kruci.
Měl u sebe náboje, to je dobře. Tady je to nějaký prázdný. Ale to se vracíme zase na začátek, no jasně. Tak půjdeme teďka na opačnou stranu, uvidíme, co tu bude. Tady doprava, na to si pamatuju, tam bývala tvana, ale v minulosti tam není vůbec nic. Jo, tohle jsou ty dva šutráky, jasně. Moment, možná bychom se do toho neměli plíst. Jo, jako... Počkáme si, ne? No, takhle je to ideální. I'm not finished here yet. Ještě to tady asi nemáme všechno prozkoumaný. Tak se vydáme někudy jinudy. Kudy třeba? Šlo by to? Kde? Zatraceně. No, tak ten mě to teda docela nandal, ale naštěstí měl tvanu, takže je to v pohodě. Máme dokonce 8 tvan. Jednu použiju, ty ostatní zatím ne. Boják. Aha. No, tak ty si ho teda podali rychle. Uvidíme, co měl u sebe. I'm not finished here yet. Pořád nic, ale no tak. Já tady už jako žádnou hrozbu nikde nevidím. Mně to tady přijde už bezpečný. Docela dost. No, nikde žádnej živej. Tak beru zpět. Tenhle ten živý ještě byl. No a teďka z něj bude duch. Vám, že to byl už poslední, to by ovšem znamenalo, že můžeme už opustit tuhle tu oblast a jít tam, kde byla ta Ježibaba. There he goes! I see him! Over here, Lieutenant! Don't let it get me! It's going to kill us all! These damn woods are alive! Ah! You must stop her! See the unseen! Don't let her drain the blood! The sticks are the key to your sight! Stop her! What the hell was that, Lieutenant? What was that voice? She was talking to you, Lieutenant! What the hell was that all about? Shut up! All of you! You go to hell, Newhouse. That wasn't anything natural, and it was talking to the lieutenant here. What the hell was that? I told you to shut up! Lieutenant? What the hell was that, sir? What the heck? Ona nás malem snědla. No ne, musíme se léčit. Něco tam je, něco blikavýho. Řetízek, ale mezi tím nás dohnala. No tak. Musíme bábu nějak zneškodnit. Pěkně rychle. Hej, ona se léčí. A vlevo dole má HPčka, to je nějaký zatracený boss. Jenomže... Taky používá nějaký štíty. Zkusíme. Čáry. No? Co ti nelíbí, co, bábo? Teď z ní kape nějaká hnusná voda. Ta je toho teda plná. Ale už se zase hejbá. Tak jinak. Pojď, pojď. No tak dělej. Jo.
Dostali jsme bábu. Aha, máš to, čarodějnice. Řetí se k nám asi pomohl nějak aktivovat ten náš kříž, co máme. Tohleto? No, v každém případě vypadá to, že můžeme jít dál. Je tam nějaký most? Careful, don't fall now. All right. Let's rest here for a minute. October 24th, 1863. Dearest Anne, the strangest and most frightening thing has happened since my last entry. We encountered a group of rebel sappers attempting to tear up a section of rail outside of Burkittsville, and we were forced to dispatch them. We saw another of them running into the woods and gave chase, but upon entering the wood, all became chaos as my men scattered to the four winds. We eventually came upon a wild-eyed rebel and were confronted with something I cannot begin to describe. It was as if the hand of pure evil came upon the man and spoke to us in a most frightening voice with a warning directed at me. It spoke of a girl and entreated me to stop her from doing something most dire. The man then fell to the earth, dead on the spot. My men were shocked by the experience. And I confess myself that I have no idea what to make of it. What are you writing there, Lieutenant? Writing a book, sir? This is a journal I'm writing to my fiancée back home. I'm not very good at writing letters, so I collect my thoughts here, and when the book is full, I'll send it off to her. What's her name? Your fiancée, I mean. Anne Forrester. That's a pretty name. I bet she's beautiful. The most beautiful woman in the whole state of New York. Sir, I have to ask. What the hell do you think that was back there? That rebel, he seemed like he was under the control of the devil himself. And that voice. These woods are alive, that's why. Can't you feel it? Ah, nonsense. That rebel was just crazy from fever. What's the matter, couldn't you see it? The locals told me stories about this place. About it being a place of evil. And now I know they were right. What was that? It came from across the creek. I'll check it out. See Newhouse? Newhouse is gone. Christ, he's gone. No teda, to byla velká bílá ruka. To byla ta čarodějnice. No, teda jako chlapi. Neříkejte mi, že jsem další na řadě, kdo to zkusí projít, jo? To teda ani náhodou. Jde tam třeba tenhle ten. Ne, tak ne. Ale no tak. Tohle není bezpečný, si myslím. Já chci být až jako poslední. Konec konců jsme byli tři důstojník, tak... Dobře, no. I think that did it. Let's get across the creek before it comes back. Does anyone see him? He's not coming back, sir. I think we better move on. I believe you're right. Let's move up the trail a bit and set up camp for the night. In the morning, we'll make our way back to town. Yes, sir. Yes, sir.
ty hnáty tady jsou ještě pořád, dokonce i v naší současnosti. Snad ne. Hej! Prošli jsme to, ne? Dobrý. Mělo by to se léčit. Well, looky here. You made it into the woods after all. I think you owe me $2, Tom. Shut up, Jim. Take a look at this. The Indians call these things smudge sticks. They're supposed to ward off evil spirits, but mostly they just stink. Those sticks represent idolatry, Don. Blasphemy, pure and simple. We should destroy them here and now. Someone's just trying to spook us. There haven't been Indians living in these parts for almost 75 years. I think whoever took Robin must have planted them here. Why don't you keep them, Lazarus? They might come in handy if you run into any spooks. I still say it seems awful strange that this Lazarus fella showed up right when Robin disappeared. I think he's in cahoots with whoever took her. Now, Andy, you know good and well this man was wounded when Mrs. Weaver took him in. Robin disappeared while Bess was still nursing him. If it's all the same to you, I think I'll just keep looking on my own. You're as free as any of us to do what you like, stranger. Any of you gentlemen know a man named Steuben? Lives in these parts. There's nobody living in Burkittsville by that name. Are you sure? He lives out here in the woods. He's a blind immigrant. I'm telling you, no one lives out in these woods, boy. Least of all some blind foreigner. We'd know about it. Now, we want to get a few more hours of searching in before we make camp. So if you don't mind, we'll be off. I got my eye on you, stranger. I know you got something to do with all of this. To je nějaký divný. Jak to, že toho slepýho dětka nikdo tady neviděl? To jsou tady všichni taky slepí? Svazek Billing. No, to se nám bude hodit. Něčem. Použiju poslední tvanu a vymyslíme, co dál. Tak zpátky k mostu už asi radši nepůjdeme. Tamhle naproti je tvana. Teda to bych nečekal, že to můžeme takhle přebrodit. I don't need to go that way. Opravdu ne? Další část lesa. A nevypadá to tady moc pěkně. No do pytle. Hej, tak moment. Ty jsi ale velký. Neplatí na tebe tohleto? Ne, ani trochu. Pomoc, to mě to sežrat. No, konečně. Ne, tak to ne. Sakra, ono se to zase umí složit. Ten malej naštěstí neumí. Tady někde jsem viděl náboje. Jo, a tvanu.
Dobrá, na ty hromádky radši nebudeme šahat. Místo toho se vyléčíme a utečeme. Ale ne, tady jsou taky. Pomoc. Au. Ty velký se nedají zlikvidovat. To znamená, že bude muset kolem nich proběhnout. Jo, teďka jsou oba dva tady. Takže když to oběhneme kolem dokola a tady ten plácek, tak bychom se měli dostat tam nahoru dřív, než se vrátěj, a tím pádem bude možný projít. Doufám, že se nepletu. Jo, je to dobrý. Ne, není to dobrý. Naštěstí tyhle ty jsou slabý. A nezvedaj se, což je velká výhoda. No, máme 6 tvan. Jednu teďka ještě použiju. Jsme na tom docela dobře, dokonce i v naší současnosti. To je velká výhoda. Tady je zase ta hromádka s tím plynem. Křižovatka. Tohle není dobré. Ajajaj. Jedeš? Ubáku. Ča. No tak. Uni. Náboje, jeden, no to mě teda nevytrhne. Tady je spousta věcí. No a taky zatracený velký bubák. Ty náboje, okamžitě se léčíme a mizíme. Jej. Ale no tak. Oživlý stromy mě proháněj. Aspoň, že nejsou tak rychlí. Ne, další. Kudy teď? Aha, tohle to není odbočka, ono to tak vypadá, ale není. Taková hromada zásob. Není to divný? Asi ne, protože to jsou jenom 3 náboje, že jo? Jenom to vypadá, že jich je hodně. No jo, to je smůla. V každém případě jsme v nějaké další oblasti. Duchové. Výtečně, opravdu. Ty mi tady chyběli, jo. Jsem rád, že jsem je potkal. Jej. Tady to vypadá hodně strašidelně. Hej, tam něco bylo. Aha. Bubák. Ale... tohle je nějaký divnej. Hej!
Help us, Lieutenant! October 24th, 1863. I have lost one of my men. After the carnage at Gettysburg, I had hoped I would never again have to see one of the men under my command lose their life. But I now know that this was just a delusion. But even during the height of battle, I do not ever recall losing a man so mysteriously. One minute he was there, and the next he was gone. I now suspect that these woods around Burkittsville truly are alive, and that they will be the death of me. Why are you polishing that thing, Skunk? In case we need to use it to call for help. You never know when a bugle will come in handy. What about you, Lieutenant? Why do you keep writing in that journal? It helps me think. And it calms my nerves. What do you think, Lieutenant? Are the rebels just trying to scare us? Ain't no rebels, I tell you that. If they's out here, they's dead. Shut up, Mosley! It's got to be the rebels, right, Lieutenant? I don't know what to think, to tell you the truth. We'll go back to town tomorrow and report to the Major. Maybe he'll know what to do. I sure wish Newhouse was here. He'd know what to do. Stay with me, Private. We'll be okay if we just stick together. Tomorrow, we'll walk out of these woods. Oh, God. No. Oh, God. Oh, God. It's happening again. Nech mě kámoše na pokoji. Shit. It's Newhouse. And Mosley's dead. We're all dead men. We are dead men. No jo, to byl náš voják. To není dobrý. To vůbec, ale vůbec není dobrý. Ne, ale tohle už je špatný. Ten je nějaký rychlej. Hej, no tak. Ale ty ostatní se někam poděli a jsou pryč, se mi zdá. Ne, nezdá. Au. Už se opět skládaj. To není dobrý. Měli bychom vypadnout. Takhle vypadá průšvih. Oho, pořádnej. Rychle použijem nějaký tvany. A asi budu muset tohleto zlikvidovat. Aspoň na chvilku. Jo, dobrý, vyšlo to. Docela solidně. Ale ne, tady je taky. No tak. Nech mě na pokoji. No, pust mě.
Tam na tom stromě jsou zavěšený nějaký pytlíky. Zkusíme to oběhnout, vrátit se tam a ty pytlíky zneškodnit. Jo, ale střelbou. To bude jistější. Tamhle jeden. Onem. Jo! No jasně, noc jako každá jiná, ne? Tak. Tvana. Jednu použiju, další tři si ještě necháme. Natankujem. Bouchačku. A zjistíme, co dál. Z těch pytlů tady vytekly nějaký fakt hnusný věci. Asi není dobrý nápad to prozkoumávat. Ale ten strom sám o sobě je divný. No. Vypadá to, že snad můžeme pokračovat dál. Někudy. Tady tudy, jo. Tady byly ty kořeny, ty nám bránily v cestě. Ne, tak moment. To jsme se vrátili na začátek. To asi nebude to pravé. Jasně, tady je ten potok, na ten si pamatuju. Běželi jsme podél něj a vyhýbali se bubákům. Tak, tady jsme se dostali k tomu stromu. A tady vzadu, tady je to, jasně. Ale tady vedle nás je nějaký velký kámen. A tady jsou náboje. 6. Další přívračný voják. Ale tenhle ten... No to snad ne. To přece naši vojáci. No ale už má dost. Tak jo, přijdeme tu řeku a... Aha. Honem, honem. No tak. Zatracený hnáty, úplně mě to okousalo. Šmejdi. Já bych to chtěl použít léčení. Aspoň jednu tvanu. Padej. Ne, to ne. To háje. Jak to uděláme? Jsou dva a... No jedině je stihnout oba dostat a potom proběhnout za ně, ale to bude... Bude problém. Ale oni se nerozsypali, to znamená, že se nezvednou. Dobrý. Fajn. A tady máme tvanu. To je naše. Ale nějaká sekira. A tady? Hnáty. Další. Je tu nějaký strom, který jakože vypadá skoro jako částečně podseknutý, ale... Aha.
Ne, to není dobrý. No ne, než se to složí. Oh, kruciál. Budeme muset nejprve nějak dostat toho stroma. Jo, máš to. A teď rychle, než se zvedne, už se zved. Bylo pěkně nebezpečný, ale dokázali jsme to. A v podstatě máme i novou zbraň. Sekeru. Tak možná, že bude dokonce lepší než ta šavle. Jak jsme na tom se zdravím, no velice špatně. Ale máme 4 tvany, tak minimálně jednu použiju. To vypadá jako hřbitov. Jasně. Tam nahoře jsou náhrobky. No jo. Hele, je tam ten dědek, ten slepej, jak ho nikdo neviděl. Asi by nám měl něco vysvětlit. Ah, Mr. Lazarus. It is you, isn't it? Yes, it's me. Very perceptive. For a blind man, yes. As I told you, my other senses have more than compensated for my lack of sight. Funny how I keep running into you. Yes, well, you're not far from my home. Did you find the Viva girl? No, not yet. It seems as if these woods would prefer that I didn't. Come now. Don't tell me you're starting to believe those old wives' tales about this woods being haunted. I'm not sure what I believe anymore. What was that? I thought you were the expert on the woods out here. October 25th, 1863. Dearest Anne, we haven't slept a wink in this woods all night. I have lost another man in a horrific episode that I do not yet understand. Only one private remains under my command, and he has been horribly affected by the events we have encountered. We have begun looking for a way out of the woods, but seem to be drawn ever deeper into them, despite our best efforts. Sir, I hope you're almost done writing, because we need to keep moving. I'm finished. Let's keep moving, Private. Yes, sir. Hey, sir! I see a gate up here. Hurry up! I think it's a house or something. Oh, God. It's a graveyard! Jo, je to hřbitov, opravdu. No, tak a jsme doma. To je bezva. Ztrácíme ty vojáky takovou rychlostí, že skoro typuju, že ten náš zbývalící kolega, jakže si to nechával říkat, skunk nebo co, tak nějak, že asi jako ho nečeká nic pěkného v blízké době. Shit, it's happening again! What the hell is going on here? Sweet Mary, Mother of Jesus, why are you doing this? Oh my God, it can't be. It's Newhouse and Mosley. But they're dead! Sir, tell me they're dead, sir. I can't take anymore. I've got to get out of here! Hele, to nemyslíš vážně, to je útěk a to se... Aha, sakra. What are you? Why don't you leave me alone? Hele, kam běžel? Musíme ho najít. Ty duchové už jsou vyřízený, ne? Tak pohoda! Kam šel? I'm not finished here yet. No tak ne no. Tak smradil si zmizí.
Nás tady nechá v takovém maléru. Dobře. Zjistíme, co tu ještě je. Je tu nějaký náhrobek? Hurry! There is little time left! Stoyben, where are you? This way! Hurry! Asi bychom opravdu měli běžet. Jednak mě to stalo spoustu léčení, ale taky nábojů. Musíme se dát dokupy. Dvě tvany, no nemám z toho radost, ale nedá se nic dělat. To bylo nečekaný. Dokonce hodně. Co to tady je? Nějaká panenka. Na paše. No, to je tedy opravdu bezva. Máme krásnou sbírku předmětů všeho druhu. Hlavně tohle, to je lahůdková věc. Jinak je ten hřbitov úplně prázdný. Škoda, doufal jsem, že tu najdeme aspoň nějakou tvanu nebo něco. Ale nic tu není. Tak slezeme dolů a půjdeme dál. Sice bych daleko víc bral tvanu, ale i náboje se hoděj. Taky bych ale mohlo být trochu víc. Ale ne, zase ty hromádky s tím jedem. Na to radši opatrně. A ty jsi mi tady teda chyběl. Sekera je silná, ale pomalá. Šavle je oproti tomu daleko rychlejší. Onem. Další náboje. Dobře. Ale já bych spíš uvítal nějakou tvanu. A sakra. Dobrý. Ale... není to divný? Že by rozežrali ty klacejčky? Proč by to dělali pisci? V každém případě tady je tvana a o to jde. Řežou se mezi sebou. No, je to jejich věc. Dámhle jsou. Tak jo,
Tenhle ten, to je velký. A ten druhý, ale byl malej, aspoň myslím. Tak oběhneme ho. A toho malýho nějak dostaneme. Další. Sakra, tady jich je. No to snad ne. Ne. Další. Ale ten je mrňavej, toho dostanem. Tvana. Tu musím mít. Hlavně rychle. Vida, ten les evidentně pokračuje. No, kdo by to byl řekl. Ale tamhle u toho pořesu vidím nějaký světilka. To by mohly být další náboje. No výborně, těch ale je. Bereme vše. Aha. Koukám, ona jich moc nebude. Duchové. Jako co jiného tady taky můžeme čekat. Naštěstí padají rychle. Hej, to je přece ta holka. Vůbec nerozumím tomu, co říká, ale asi má problémy. To by mohlo znamenat, že už je blízko. Hele, tamhle je nějaký šutrák. Divnej. Jdeme se na to podívat. Taková pyramida z kamenů, no. Pokračuje to tady někam dál. A je. Dobře. Budeme opět kácet strom. Tak se do toho dáme. No, pořádně. Jo. Dost dobrý. Tentokrát žádný hnáty. Aha. Já jsem doufal, ale marně. Zajímalo by mě, jestli by vůbec šlo je všechny postřílet, aby se další už neobjevili. Já to vždycky proběhnu, oni mě pokoušou. No nic, každopádně můžeme jít dál. Ruci. Už zase. A tady je další hromádka kamení. Hromádky určitě mají nějaký význam. Ale jaký? Tvana. No, zdá se, že máme i štěstí občas. A kruci. Musí se to nabít, jasně. Hele, ale nezabírá to na něj. Ty obludo ošklivá. To je divný. Co ty oči jako dělaj? Já s nima nemůžu nijak interagovat, to co jste dál tady nejspíš nevede. Divný. V každém případě jsme teda došli až na konec. Cestou jsme potkali tři hromádky šutráků. Dvě tady za řekou. A jedna ta byla tam na ty křižovatce. Řekl bych, že právě tam se teďka bude muset asi vrátit. Protože
kudy jinudy se tady nikam dojít nedá. Kruci. Zatracený šmejdi. No, ale má to cenu. Nejspíš ne. Nebo jo? Že by se nechali pokosit? Je to? Ne, ani nápad. Skákají další a další, já na to kašlu. Sice máme dost nábojů, ale zase tolik taky ne. Použijeme aspoň jednu tvanu a vymyslíme, co dál. Máme plný inventář divných věcí a nevím, co s nima budeme dělat. Jo, tady to možná ještě pokračuje někam dál. Je tu nějaký. Ale tvana! Bezva! To potřebujeme, takový věcičky. Výborně. No, ale znamená to, že jediná cesta, kterou ještě můžeme jít, je tady u těch kamenů doleva. Jakoby podél potoka. Finish preparing them for the ritual. Good. Soon I will be able to transfer the rest of my essence into this vessel. She is strong. She still fights me, even though there is no chance for her escape. She is draining my energy much faster than I had thought. We must complete the ritual soon and purge her soul from this plane. Go to the house and prepare the portal for my arrival. And then you will give me the power of sight and to control the minds of men, yeah? You have been my willing servant. I will reward you as I have promised. Now hurry! I have much to do before I complete this ritual. Yeah. I will prepare the way for you. Thank you, Great One. Zatracený slepý dědek. Mně se na něm hnedka něco nezdálo. Ale tohle? To byla ta pátrací skupina rozsekaná na hadry a složená do obrazce kruhu a... Wow. Help me, please! It tricked me into coming here! She is a strong soul. A fitting vessel for my essence. You've come too late, soldier. I told you that the girl is mine. You cannot stop me. I shall have her like I had your men. Do you remember? Naši muži. No jasně. Ale jeden z nich by v tuhle tu dobu měl být ještě naživu. Máme 7 tvan, tak to si můžu dovolit se vyléčit ještě jednou. No. A víc se další tvana se válí tady. A tady jsou náboje. Teda v té naší minulosti se nám daří daleko lépe, než v naší současnosti. Je to tady nějaký jednodušší, nebo co? No, možná, že brzy změním názor. Tady taky něco bliká. Sakra. No, tak to jsem si všiml až pozdě. Nevadí. Náboje, to berem. Takže bude potřeba se tam dostat i v naší minulosti. Jasně. Tady je to. Tady je ta křižovatka. Napravo byl ten strom, který tady ale tehdy ještě vůbec nerost.
divný. Kruci. Teď se nám to přihrálo tvanu, ale hnedka ji zase použiju. Oni jsou tady taky. Zatraceně, tak to za to opravdu nestálo. No nic, půjdeme k té skále. Gotta keep him off. Gotta keep him away. This ain't real. Oh god! It can't be real! To musí být ten náš poslední voják, ten smrádě. Ale odkud to bylo? Že by? No jo, je tu nějaká jeskyně, teda ne přímo pod vodopádem a jenom těsně vedle. Keep back, you hear me? You're dead too! Those dogs got you! It's me. Put the rifle down, Private. No. You've come to get me, but I'm too quick for you. Nobody sneaks up on old Skunk. Nobody! Private, I am your commanding officer, and I am ordering you to drop that rifle. That old lady tried to sneak up on me too. She told me that she died in here. That I was gonna die in here too. She thought she could fool me, but I showed her. Oh, I showed her. Mister? Are you okay, mister? Why are you doing this, child? Deliver me from this evil, Lord. Devil, release this child. I command. Oh, God! Look at my innards! That dragged him out of me! Oh, God! You see, soldier, you are already dead. I killed you then, and she took you from me, but she was too late! Join us. We've waited so long for you to come back. Be one with us. Ne, ne tak rychle. Co když prostě naruším ten její kruh? Aha, nenaruším. No tak nic. Tady to vede někam dál. No, je tu už dost velká tma, ale někam to pokračuje ta pěšina. Sakra. Hele, tyhle ty kameny zeleně září. I want to play with you, but the bad man makes me play bad. Chceš si hrát? Moment, my tady máme takovou tu panenku. Nechceš panenku? Oh. Takhle si hrát nebudeme. Kde seš? Kam šel? Dobře? Děláme to jinak. Wanna hold hands? Ruce? Chceš si hrát s rukou, jo? No, ale zhaslo to. OK. Vypadá to, že ke každému tomu šutráku musíme dát nějaký předmět. Tady to byla ta hranáta. Your efforts are in vain. You will never succeed in time. A asi na to nemáme moc času. Tak to bychom měli máknout. A fakt hodně rychle.
Jenom kdyby tady aspoň nebyla taková tma. Don't come any closer, mister. He'll make me do something terrible. Jdeme vyhánět. Tak. No tak, všichni to nestačí. Patraceně. That bad man doesn't like smelly things. Pachnoucí věci. Možná ten plišáček, ale spíš bych typoval, že to budou ty bylinky. Jo. Hele, funguje to. Jen tak dál. Zase. Další přívrační děcko. Stay away. I don't want to hurt you, but I got to. Se ještě uvidí, kdo komu. Jen pojď. Dostaneš. Křížem. No. Ah, no tak. Tu máš. Oh, kouše mě to. Sakra. No. Stop looking at me. I hate when people look at me. Nenávidí, když se na něj někdo dívá? To by mohla být ta naše rozbitá lucerna. Ne. Nesmí být pozdě. Ani náhodou. Ale musím se opět léčit. To byla naše poslední tvana. Není to dobrý? Vůbec ne. Je tu... poslední. I need my special place. The bad man says I have to keep you out. Shh. You need to be quiet here. The bad man wants you to stay quiet. Potichu? Tak tomu neudělám radost, touhletou trumpetkou. Jo. Je to pryč. Please hurry, mister. He's almost finished. Ten ochranný kruh je v čoudu a máme 70 sekund na to se vrátit. Sakra, to není zrovna moc. Doufám, že cesta bude klidná a i tak bych řekl, že to bude těsný. Sakra. Ale jo, proběhli jsme. Ještě půl minuty. To tady musí být takovej stromů. No jo, zatracený les. Pořád nám v inventáři zůstala ta dětská hračka. Možná bude její. Play your game, soldier. You will fail.
Ne, nic takovýho. Robert McNichol. You okay, mister? Run, girl. Go back to your grandmother. I can't hold him long. He's killing me. But you're... Run! Teda fuj, a ještě je tak slintá. No, vypadá to, že si pro něj budem muset dojít. Horší je, že už nemám žádnou tvanu na léčení. Takže musíme být zatraceně opatrný. Tady začal slintat, proměnil se na to monstrum. Potom zaběhnul nejspíš do té jeskyně tady dole. Hele, před námi je nějaký portál, nebo co to je? Možná to je nějaká nepřátelská, ďábelská entita, nebo co? Hej! Máme je? Asi jo. To nebylo moc příjemný. Zatracený potvory. Ale ten portál zmizel. Rytvana a Hnáta. No tak, nebo to není Hnáta. Tam, co kouká z vody. Já to nemůžu zaměřit. Jo, je tam. Už vylezla. A už má dost. Jo, tvana se bude hodit. Nabijeme, půjdeme dál. Něco tam je. Něco mě kouše, jo, to je Hnáta. No vidá, další tvana. Máme štěstí. Jo, ale to by mě nesměla pokusovat ta ruka. Další portál. To znamená, že tady budou opět nějaký ty přízrační děti a budeme je muset zneškodnit. Je to daleko horší. Kde je ten čokl? Už je taky po něm? Jo, zdá se, že jo. Teda to nebylo zrovna příjemný. Takovej potvor najednou. Dá se tady tudy
jít i někam dál. Jo, tam. Kruci. Ale je tu tvaná a tu potřebujem. A ještě nějaký náboje. Dokonce dvoje. Výborně. Jak jsme vlastně na tom? Náboje má 43, to je bezva, ale se zdravím je to bledý, takže se musíme dát dokupy. Aspoň takhle, no. Ještě nám dvě tvany zbyly. Nabijeme. A půjdeme dál. Ten portál tady už se odkryl, takže můžeme pokračovat. Jo, ale já tam vůbec nic nevidím. Je tam něco? Je tam nějaký duch? Ne, je tam Hanáta. Už je po ní. Sakra, tady je to stěsněný, fakt jo? Ha. A navíc... vůbec nevidím před sebe. Co je tohleto za tupou kameru, jako jo? Normálně by ten náš hrdina snad měl vědět, kam jde, ale takhle, jako, já vůbec netuším. Tam může být cokoliv a já to ani neuvidím. No jasně. Au, když mi jde. Ale, vše po něm. Je tu nějaká odbočka. Ale vypadá to, že slepá. Tam nic není. Ne, to neprojdem, to je vyloučený. Můžeme si vlastně posvítit, ale... nevím, jestli nám to k něčemu bude. Stejně pořádně nevidím, kam to jdu. Tam něco bylo. Myslím teda. Kruci! Snad není pravda. No ale máme ho. Je tu tma. A tady cesta dál. Inside of you now, you are going to die! Hele, to je dost dobře možný, ale ty budeš první, dětku. Je tu nějaký kotel? Tak moment, já už asi tuším, kde to jsme. No, to není moc pěkný. Navíc jsme na tom bledě a chtělo by to se léčit. Rovnou dvakrát. No, jsme teďka zhruba maximálně zdraví. Ale nemáme žádný léčení. Možná na další blízky setkání bude lepší tady tafit spíš tu šavli. No jo. Je to jasný, komu tenhle ten barák patří nebo bude patřit. Podíváme se nahoru do patra. Hele, nějaký náboje. Nemůžu prolíst oknem, ale náboje jsou naše. No, vypadá to tady dost strašně. Oh. Něco mě tam praštilo, nebo co? Každopádně... vyjmou ty příšerní kamery, tu a tam je vidět... jakoby pohled zvenčí a tam jsou nějaký tvany. Tam bych se chtěl dostat. Why are you so afraid to face me? Oh, sakra!
Okay, ven! Krucinál. To je ten slepý dědek. Vypadá teďka trochu jinak, no. V onem tvanu. Ale zdá se, jako by nemohl dovnitř, teda ven. No jo, asi je na to moc tlustej. Tady ještě jedna tvana. No cože? Tak se mu to povedlo, no. Hej, hej, kam jdeš? Počkej, musíme tě přece dorazit, ne? Zdrhá někam. Doléčíme se. Tady je. No tak. No tak. Hej, tak co na tebe platí? Jako by se snažil někam doběhnout, ale ty bugy mu to prostě nedovolej, nebo co? Možná míří zpátky do sklepa. Odkapává aparát až sem dolů. To není moc pěkný. You don't know what you have done! No! No! Buggy až do konce. A tomu říkám finále. Hush now. You're okay. You're in a place of healing. You! Calm yourself. You've been shot in the head. You must remain calm. But... It's all right now, Lieutenant. You're going to be just fine.